Dobrý večer, děti. Jestli pak víte, proč velryby zpívají? A proč kapři, pstruzy nebo sardinky neřeknou ani muk, jen jejich tlamičky? Takhle na prázdno klapou. To máte tak. Za dávných a dávných časů bylo všude moře. Opravdu, i u vás doma tam, jak sedíte nebo ležíte. Všude tam bylo moře. Po celém světě nebylo slyšet nic než mořských vlnek a vln a kraby ty vlny stříhaly a pletly z nich svetry pro zimomřivé čudly. Na dně se pásly morské krávy, a u hladiny se všem na očích válela lochneská příšera, která se v těch časech ještě nemusela skrývat před turisty. Lidé v té době byli na světě jenom chvilku. Ještě jim ani nenarostly chloupky na bradě. To rybové, parybové a vodní živočichové tu byly první. A taky na světě vládli. Vládli a zpívali. Víte, za těch dob ještě nebylo rozhodnuto, jestli budou líp zpívat ptáci nebo ryby. A zpěv měl tenkrát každý strašně rád. Slyšeli jste? Takhle, jako malé harfičky, si v moři prospěvovali strunatci. Medúzy zpívaly takovými nafukovacími a vyfukovacími hlasy. Uh, uh, uh. Uh, podle toho, jak se jim nafukovaly a vyfukovali kloboučky. A obyčejné rybičky měly takové zvláštní klokotavé hlásky. Znělo to asi takhle. Vodní tvorové si zpívali při práci i ve svém volném čase. A někteří z nich si zpívali i ze spaní. Zkrátka celý svět zalitý mořem zněl jako jeden veliký koncert. A nejkrásnější rybí koncertování bylo za těch nocí, kdy na nebi vyšel úplněk a rozzářilo se na něm zlaté moře hvězd. To víte, tenkrát bylo na nebi mnohem více hvězd než dneska. To, že hvězdy budou padat, aby splnili lidem přání, se vymyslelo až později. A za takových úplněčných nocí k tomu moři chodil sám Bůh. Sundal si tašku, co měl přes rameno, vysvlékl si ponožky, trenky i tričko a převlékl se do plavek. Věci si schoval u břehu, chvíli dělal johohohoho, jo, jo, toto studí, toto studí, jej a brrr. Ale nakonec se osmělil, vlezl do vody až po ramena a poslouchal tu vodní hudbu. Jednou po koncertě se mu ještě nechtělo domů a povídá, pojďte ryby, pojďte si chvilku na něco hrát. A ryby, protože jsou od přírody hravá stvoření, byly hned pro a zaspívali zborové souhlasné tak co takhle, rybičky, rybičky, rybáři jedou, zaradoval se Bůh. Ale z moře se ozvalo jen Což znamenalo zhruba jako: mm, neúraz se Bože, ale rybičky, rybičky, rybáři jedou, to tady v moři není zrovna oblíbená hra. Ale víš co? Pojďme hrát na to, kdo došplouchne nejdál. Bůh byl pro. První začaly sardinky. Plácali ploutvičkami o hladinu a tisíce jejich ploutviček znělo asi takhle. Jenže Bůh jenom fouknul do vody a udělalo to cákanec, co se přelil sardinkám přes nosy. Pak se přidali makrely a větší ryby. Vířili, skákali, šplouchalo to skoro až k nebi. Jenže Bůh se jen smál, lehnul si na břicho a začal kopat nohama do vody. A zase vyhrál. Všichni se tomu smáli a protírali si ploutvemi oči. A to už byl na řadě starý velryb. Chvilku si prospěvoval, aby si dodal odvahy. Odhadoval sílu proti proudu a vlnové délky, rozplaval se, vyskočil a. To byl ten největší šplouchanec, jaký kdo kdy viděl. Dokonce i Bůh. A ryby zpívali, zpívali velrybovi vítěznou píseň. Glo glo glo, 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 A najednou koukají, jedna ze sardinek má boží trénky na hlavě. Co to? Jak se tam dostali? Ukázalo se, že velrybův vítězný šplouchanec udělal takovou vlnu, která se zvedla a pššš, spláchla všechny boží věci z břehu do moře. Ajajajajaj, všichni honem začali zbylé odplavené věci lovit. I bůh šátral pod hladinou, ale marně. Pak se podařilo najít boží ponožky. Byly úplně mokré. Potom triko, ale taška nikde. Ani pod korály, ani mezi chaluhami. Moře tašku spolklo a dělalo jen spokojené pšu, pšu. To je malér, to je malér. V té tašce mám úplně všechno. Tajemství života, vesmíru a vůbec vědoval nešťastný bůh. Vodním tvorům ho bylo líto a vydali se tašku do širého moře hledat hledali, hledali a nic. Až když pluli nad Mariánským příkopem, uslyšeli tichonké... Zamířili tedy do hlubin až na samé dno a ejhle, ona tam leží taška a ještě z ní unikají malé bublinky vzduchu. To se zaradovali. Popadli ji mezi sebe a pluli pluli zpátky za bohem. Jenomže jelikož jsou ryby od přírody nejenom hravé, ale také zvědavé, než k bohu dopluli, všechny věci v tašce si pořádně prohlédly. A při tom prohlížení dělali samé udivené Když pak dorazili na místo, kde na ně čekal smutný bůh, byli na podvodní živočichy podivně zamlklý. Že vy jste se podívali dovnitř. Že vy teď znáte tajemství vesmíru života a vůbec. A ryby, velryby i malí ráčkové, všechna ta vodní havěď se na něj koukla, podivně moudrýma a smutnýma očima řekla a znělo to jako souzvuk toho nejpodivnějšího sboru na světě. Bylo v tom něco veselého, a něco tesklivého. Něco krásného, ale také něco hrozného. A Bůh celý rozpačitý povídá. Ach, ouvej, to je tak. Takové tajemství vesmíru života a vůbec musí zůstat tajné. Hlavně lidé se ho nesmí dozvědět. Ale to vy už teď také víte, že? A z vody se ozvalo zase jen... Jenomže tajemství to je těžká věc. To každého tlačí a chce být řečeno. Co s tím? Milé ryby, já vám dám na vybranou. Teď všem vymažu paměť a vy si nebudete pamatovat ani ťuk. A nebo vám na věky věků vezmu hlasy. A už ani notičku, už ani muk. A ryby a jiní vodní tvorové, kteří teď byli moudří a věděli, že mlčení je zlato, si vybrali věčné ticho před zapomněním. A od té doby ryby nespívají. A Bůh se s nimi chodí koupat jen potichu. Pouze ten největší ze všech vodních tvorů, prastarý velryb, si mohl kousek hlasu ponechat za to, že porazil Boha v soutěži ve šplouchání. A proto velryby zpívají. A lidé, co je poslouchají, mývají pocit, že v jejich písních je tak nějak všechno. Dobrou noc.